takže dneska je poslední den, kdy jsme měli dojet do Magadanu. Jenže ztratili jsme Vojtův telefon, teď jsme se vraceli asi 50 kiláků. Úspěšně jsme ho nenašli. Potom já jsem zjistil, že mě tady někde chčije volej. Takže ty jdu tady sundat nádrž a zčeknout to, protože to chčije docela dost. No a když jsme se takhle domluvili, tak jsme zjistili, že Vojta píchnul. Kurva. Takže pěkný. Někde asi 50 km tamhle na nás čeká další týpek, s kterým jsme domluvený. Že na nás počká. Takže skvělý. No a ty to jdem tady rozebrat. Já si ten poslední den fakt užívám. Já si to chci vychutnat, ten příjezd do toho Magadanu. Přesně tak, Vojtěchův táta nám říkal, ať si ten den fakt vychutnáme, jo? Hlavně, co vychutnáme. A já si teda zatím se vychutnávám plnými doušky. Jo no, já už začínám trošku přebírat teda. Já musím říct, že je to fakt intenzivní ten poslední den. Tak jo, jdeme na rozebíračku, já se z toho poseru už, kurva. Kurva. Kurva! Takže úspěšný den číslo 2. Vojta tam našel hřebíček. V kole. Jo. Tady udělal 2 díry. Takže lepím 2krát. Tady už to jednou dělám, že jo? Tak to už je jedno. No, docela mě zajímalo, jak je daleko Magadan, ale nemůžu se podívat, protože nemám telefon. Máš telefon. Ten je prostě někde na cestě. Někde na cestě, no. A já jsem to tady očistil, hrám, abych zjistil, kde chčije ten volej. A zjistil jsem, že chčije tady z rámu. Jestli to je vidět. Ten rám je prasklej. Tady je taková vychytávka, že tady všude je volej. A tady je prasklina. Takže ti to odhalilo to prasklinu. To je pravda, no. Takže musíme, já bych to hledal pozitivně. Teď to by mohl prasknout ten rám, tím, že ti kapal volej, tak to ti ukázalo, to je bezpečnostní feature zřejmě. Jasně. A to ti ukázalo, že prostě potřebují zastavit a nechat si svařit rám. To je v pohodě. Taková kontrolka, řekněme. Jo, ta kontrolka, jasný, no. Taková kontrolka. Zadřel se ti motor, tak ti všechno volej. Asi budeš potřebovat svařit rám a měnit motor. Tak jak, no. No, takže já to jdu tady tyko napatlat nějakým tekutým kovem. Jo, a tak zítra se dostaneme do Magadanu. A tam... Když Bůh dá. Když Bůh dá. Když Bůh dá, tak uvidíme, co se dál vysere. No a tam budu hledat nějakého svářeče, který mi zavaří rám, který je plný voleje. Dobře, ten volej asi vypustím teda, no, když už. Jo, to ten motor ocení. To ta motorka pak pojede líp, kde bude mít. Já jsem myslel před tím svářením přímo. Jo, před tím svářením. No. Já myslel potom, že když to svaříš, tak ten volej bude mít moc. Jo, takhle, jasně, no. Zavařovaný volej. No, uvidíme. Každopádně už jsme zažili horší situace, takže to nemůže podkopat naši morálku. Ne, to nemůže podkopat naši. Auj, to mě kousnu komár. Kurva. Je tady autobus. Najednou se u nás objevili 2 týpci a ptali se, co se děje. Když jsme jim vykreslili situaci, tak nám pověděli, že za vesnicí je podnik na těžbu zlata a tam nějakého svářeče určitě najdeme. Jo, ta motorka už má problémů jako důchodci prostě. Na práškách. Ty vole, tlumiče, píči vole, vytekly vole. Másla,
teče. Rám, pohajzí, praskleje. Týpek teďka bude svářet rám. Přijeli jsme sem kvůli tomu, že tady je poloautomat, gas, a tak nechápu, proč tam leží ta elektroda. A vedle toho hasičák. A tady tím to bude svářet. Tou vidličkou. Tak jo, no. Do toho se dává elektroda, no? Ale takovouhle vidličku měli ve Hvězdní bráně, tím mučili lidi. Spíče, jestli dojedu domů, tak bude zázrakový to, ty vole. To mi to pořád prasklí? Můžu si podívat, co to tam je. Pořád prasklí. Tak Vojtěch taky zjistil, že tam potřebuje něco svařit. Tady mu křupla konstrukce, která drží budíky. Na 2 místech. Když už to rovnou dělá, tak to dělá pořádně. To je úplně stejný jako s tou pneumatikou. Tam byly taky 2 díry. To je den, ty vogo. Takže aby jsme si to zrekapitulovali, Vojto. Co jsme tady měli? Takže to první, co bylo, ztracený telefon. Ztratil jsem svůj telefon. Potom já jsem zjistil, že mi chtěje volej. Zjistil jsem... Když jsme zastavili, aby jsme se podívali, že chtěje volej, tak jsem zjistil, že mám propíchlý kolo řepíkem. A Tak. že to už úplně dojebaný. Pak jsme dojeli dál, já jsem zjistil, že mám prasklý rám. A zjistili jsme, že Vojta má to kolo píchlý 2krát rovnou. 2krát, že mám. Takže jsme jeli sem, že zavaříme ten můj rám. To jsme zavařili a Vojta zjistil, že to má tady pod prasklenou tu konstrukci. A víš, co je na to nejlepší? Že ještě není konec dne. To není konec. A ještě nás něco překvapí. Přesně. Ty bogo, a do toho začalo chcát. Tak tady vám ukážu výsledek sváření. Máme chlapík, který sváří. Maladěc. Ne, musí říct Maladěc! Maladěc, maladěc. Jo, všechno funguje. Světla svítí, To bych je mohl počistit. stěrače stírají. Takže tady dneska budeme spát, tady někde, jo. Jsme v jednom areálu pracovním. A tady vám ukážu, co je dál. Tady to není, co je dál. Tak, tady je nějaká další místnost. Tu taky máme k dispozici. Jo. A tady máme taky ještě další místnost. Tu máme taky k dispozici. A co se tam děje? Ty vole! Ta sauna, to je ruina. Ty vole, tady je sauna! Klasika, no tak je neděle, tak dáváme saunu. Přesně tak. Ty cestovatelé, ty mají fakt těžký život, co? Ty vogo. Já jsem úplně dojebaný prostě z toho. To je strašně, ale už se nevykám trošku. Ty to jsme dostali ještě najíst. Ty vogo, tak strašně moc, pak jsme dostali košku a ještě meloun a teď se jdeme saunovat, no. Teďka teda to saunování, jo. Já nevím, no, zítra musíme stávat kolem 8. Ty vogo, to je strašný. A už tady ten život nedávám prostě. Ale jednoduchý to není, co ti budu vyprávět. Ale tam trochu vody, nemůžu. Jo, tak jo, jdeme na to. Vojto, tady jak divně prší. Jo, taky mi to tak přijde. Zamrzlé trochu. Jo, no. Ale závěr tady ještě nejsou, takže pohoda. Tak jsme potkali medvěda. Sakra, ono tam není nic vidět. Ale tamhle! Tamhle je medvěd. A já fakt nevím, jak se tam tady chci jet. Bohužel nefungoval mikrofon, ale byli jsme v cílové rovince a bavili jsme se o tom, jak jsme se i přes všechny problémy do toho Magadanu nakonec dostali.
Magadan nás přivítal tím, že jsme potkali ceduly, potkali jsme chlápka, který nám chce ukázat Magadanu. Řekl, že pracuje v nějakém obchodě s motorkář. Já to za tebe dokončím, Vojto. Pracuje v motorkářském obchodě a zařídil nám první ubytování. Zároveň se Vojta u něho v servisu opravil přední vidle. Jsme třetí den v Magadanu, teď se nás tady ujmuli chlapi, jízdní bajkeři. Potkali jsme tady doktora, kterýho jsme před 4 dněma ztratili, protože se mi zlámal ten rám, Vojtě ztratil telefon a tak dále a tak dále. No a teď se vymýšlí, co tady budeme dělat. Vypadá to, že bychom ještě 2 dny tady zůstali a tak uvidíme, co tady vymyslí. Všichni jsou usměvaví borci. Jsme v Magadanu, v bytě, který nám sehnal prezident bike klubu. Tady to je kuchyně. Tady vařím. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Tady je toaleta. No, Tady je Vojta. to je Vojta. A Vojta vám ukáže další 2 zbývající místnosti. Na levé straně se nachází krásná ložnice. Co je pravá? No nic, tak střih. Akce! Po druhé, tady na té straně se nachází krásná ložnice s manželskou postelí. Byt je čerstvě po renovaci, na stěně je ohromná LCD televize. Tady se vám bude líbit krásný výhled, výhled zasahuje vlastně do dalšího panelového domu, takže vás neruší příroda nebo podobné věci. Tady spí Zajda. A já tady mám svoji komnatu. Jo, tady je plně zařízený obyvák. Pracovní koutek a tadyhle je balkon, který je čerstvě po rekonstrukci. Je prostě skvělý na to, když člověk kouří, tak je úplně skvělý. My teda nekouříme, jo? Ale tady přesně na to udělaný okýnko. Abyste si takhle stoupli. Úplně na to město. Jde jako teplo, ale tamhle jde mlha. Tady prostě koukali. Pojdu házeli vaťany. No, dneska od... Jo, tamhle moře, natoč to moře. Točím ho. Jo, to je nádherný to moře. Snad mi nevypadne foťák. No jo, a to je asi tak všechno. Takže já jdu zase do kuchyně. Už jídlo? Skoro. Rád vařím a myslím, že to umím. A Vojtoj se to líbí. Tak jsme na ruském kole v Magadanu. Tady je zábavní park, no velký jak Disneyland, co vám budu povědat. Vojto, nefoť se, budeš vypadat před našima divákama. Lepší se to vyfotit, než se dívat. Tam je vidět moře. A když se podíváme doleva v rychlosti, tak tamhle je taky moře. Jak to zážitek, já jsem z toho úplně odvázaný. Ze mě ten adrenalin úplně stříká, Vojto. Doufám, že ti nějaký posere, Vojto. Právě jsme navštívili muzeum Magadanu. A řekni mi, Vojto, svoje pocity. Moje pocity, jsem naplněný. Ne, co se mi tam líbilo, jo. To bylo takový spousta věcí, že já prostě nevíš. To nejde tak vyjmenovat. Ale mně se tam líbilo. Mně se tam líbil ten obrázek, jak se vyráběly cesty. Je, to bylo hezký, no, to bylo hezký. Ale ten obrázek byl fejkový, protože tam správně dávali kosti a tady dávali dřevo. No. To bylo tak, jako aby se lidi mysleli, že ty cesty tam jako jsou úplně v pohodě. Ono to bylo s cenzurou, víš, tady to, aby se mohli mladiství. Jo, to byly ty vymazený vyčtverečkovaný věci, co vypadaly jako kostry. Jo. Takže jsme vám chtěli ukázat, že jsme taky kulturní lidi, jo. A že jsme v tom muzeu strávili skoro 20 minut.
Na 3 patra. No, abychom osvětlili situaci. Potřebovali jsme si vyprat, ale nebyl tady nikde prací prášek. Tak jsme tam dali nějaký gely na mytí. A teď nevíme, co s tím. Takže já jdu škrábat brambory, ahoj Vojto. Co s tou pračkou? V tuhle chvíli probíráme s Andrejem možný odjezd z Magadanu. Jelikož cesta, kterou jsme sem přijeli, už může být zasněžená, tak jsme se rozhodli oslovit dopravní společnosti s tím, že bychom si nechali poslat motorky do Vladivostoku lodí a sami se za nimi dopravit letadlem. Zjistili jsme, že celá akce by stála přes 20 000 korun a trvala by aspoň 20 dnů. I po telefonické poradě s Pavlem Pondělíkem, který zrovna brázdil Severní Ameriku, jsme se rozhodli sednout na motorky a vydat se zpět po vlastní ose. V našem magadanském bytě je na návštěvě prezident místních motorkářů, kteří se jmenují Siberský sovy. Polárné. Polární sovy. A teďko mi objednává Gufero, protože tady nebylo k sehnání a mě vytekla vidle. A objednává nám ho do Jakutska, tak snad se to povede teda, no. Je to brtě dobrý týpek. Vojta, chtěl ještě něco říct? Ne, už ne. Chtěl? Jo, ještě jeden raz. Moladěc! Tak, to je poslední den v našem bytě. Za chviličku pojedeme. Tak jsem se rozhodl, že udělám takovou lehkou snídani. No, jako je standard, rozumíte? No jo. Nic těžkýho. Přesně tak. Takže až to dodělám, tak se najíme a pojedeme. Lehká snídaně. Zamíchám nějaký brambory. Pro dobrou linii něco. Nikela vepřovýho. A zbouchneme to hnedka ráno, aby jsme byli plný síly. Přesně tak. A pak si budeme lehnout. Na depisování pohledů. Jo, na depisování pohledů. V kostel, to nepěkné. Věci v troubě. Sušíme. A zatím se z toho nekouří, dobrý. Takže Přitlačit. Jsem za Magadanem a chtěl jsem tady vybrat kešku, která je někde tamhle. Jenže bohužel jsem narazil tady na to. Tak jsem si říkal, ty vogo, vedle má být ještě jeden. No a ten je tamhle. To je zase prd. Takže... Sorry Kajmane, no. Asi ti tu kešku prostě nevezmu, Magadanu, protože tamhle to je úplně jediná. Takže bohužel. Takže já mám takový špatný tušení, že když půjdeme tady tou cestou, tak se něco stane blbýho. Takže aby jsme to měli podložený, že fakt máme jet tudy nebo tudy, tak si hodíme korunou. A pak ji přetočíš nebo nepřetočíš? Přetočím. Dobře. Takže nemůže padnout hrana. No, kdybychom si určili ještě třetí možnost. Jestli padne, kurva, já jsem chtěl navrhnout, že se vrátíme, no, dobře, no, tak doufám, že nepadne ta hrana, no. Máme tou starou. Tou starou, takže pro nás tou starou. Pro nás tou starou. Vojtovo tušení bylo správné a něco se stalo. Píchnul jsem. Kvůli zdržení jsme se nedostali do dalšího města a museli jsme hledat nouzový nocleh. Rusko, opuštěná vesnička. Celý to je tady opuštěný. Ale my jsme tady našli úkryt před nocí, zimou a deštěm. Takže Vojta tady našel jeden barák, který byl otevřený. Tam jsme si zatopili a přespali. Díky tomu jsme jako šťastný. Protože jsme si hezky užili teplo a teď můžeme jít zase do zimy. Díky tomu jsme šťastný a není nám zima. Varto, tady asi takhle. Vypadá to tady tak, že tady je postel a není v ní nasráno od myší. Takže jsme byli fakt rádi. Hodně jsme si polepšili. Já jsem teda chtěl říct, nejsou v ní výkaly jiných živočišných druhů. Jo. Ani lidí. Ani lidí. A tamhle to je sauna, která je taky otevřená. Ale přijeli jsme hodně pozdě, takže jsme si říkali, že se saunovat dnes nebudeme. Dneska jsme to výjimečně vynechali. Vynechali, no. Tak příště.
Dostali jsme tip na opuštěné město, které leží po cestě. Samozřejmě jsme neodolali a jeli ho navštívit. Jsme ve městě Kadichčan. Kadikčan. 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 Ty jsi mi to říkal, já to řekl zase špatně. No nic. No a je to normální město, takže jdeme na okusku, no. Podívat se po památkách a tak. No tady nic jiného než památky není. Přesně tak. Takže jsme se vybavili fotoaparáty a dronem. Podle mě tady bude spousta kulturních zážitků. Ano, to je pravda. Viděli jste? No a je to tady celkově pěkný, no, takže Útulný. takže uvidíme. Já věřím, že to útulný. Já si nebudu plejtvat dál to kartu, protože si myslím, že tady budeme natáčet hodně, protože tady bude to mrtě věcí. Да, они быстро его закрыли. Людям дали деньги, квартиры и всех отсюда. И еще плюс, я не знаю, как получалось, но поселок зимой с котельной постоянно перемерзал. Ну так же невозможно, правильно? A skolka, nic. A kuda prostě lidi odpravili odsuda? А по всей Магаданской области. Po Magadanské oblasti. Да, ну у кого были квартиры на материке, вот там в центральной России,